Nefunguje nám sušička, ale já už si opravdu potřeba vyprat. No, teďkon každopádně ten pokoj vypadá takhle. Prostě není jiný místo, kde to usušit, než takhle v pokoji. Sušák tady není. No. Místní obchoďák poskytuje studentům 25% slevu na všechno, v rámci čehož se tady utvořila tato nekonečná dlouhá fronta. Představte si frontu na iPhony a vynásobte to 4. Je to úplně bizarní. What? Jeden ze spolubydlících, Chris, má dneska narozeniny. Zadal jsem mu takovýhle dárek a myslím, že to se mu bude líbit. Cheers. Cheers. Chris, this is for you. Happy birthday. Oh. Get you a little present. Oh, no, really? Happy birthday, man. This makes my day better. Budweiser pořádá dneska nějaký koncert vstup zdarma, tak se jdeme s klukama podívat. To bude určitě super. Posláv. Thank you. What's up, man, Courtney? Tohle byl jeden z nejlepších večerů, no ne, tohle byl nejlepší večer zatím za celou dobu v Cardiffu tady, skvělý. A jako sorry, ale svítící pivo, ha, tak to mě dostalo. Čekujte to, tady v Cardiffu je úplně super, velký dlouhý park. No a chci dneska zjistit, co se stane, když poběžím až na konec. Venku je krásně, takže to půjdu prozkoumat, půjdu si zaběhat. Tak jsem běžel tak dlouho, že jsem mi nechtěl prostě přestat běžet, až jsem vyběhnul z Cardiffu a teď jsem v nějaký přírodní rezervaci. To je skvělý. Každopádně jedna věc je dostat se sem a teďkon ještě to celý spát musím běžet zpátky. Jsem asi tak na půl cesty domů a tak jsem si uvědomil, že jsem strašně dlouho nedělal kotemelce. Strašně hezký, vysvětlo sluníčko teďkon. To je hrozně příjemný. To je hezký. Ty kráso. Trošku umírám, ale bylo to úžasný. 24 kiláků. Fakt skvělý zážitek. Cardiff je fakt kouzelný. Až mě mrzí, že ho teď musím na pár dní opustit, ale jedu navštívit dítě do Španělska. Rozhodl jsem se, že z toho nebudu dělat žádný videa. Je to taková blbá situace, musíme teď něco vyřešit. A takže se s váma tímto loučím. Uvidíme se za pár dní. Čau. Oh yeah. A ještě... Yay!